Ahoj, já jsem Kaja Birdy a vítám vás u nového videa. Jatlovova výprava představuje jeden z kusů historie, který milovníkům záhad nedává spát. Tragédie spojuje absurdní brutalitu s absencí jakéhokoliv uspokojivého vysvětlení. Těžko objasnitelný masakr tak byl v průběhu let spojován s těmi nejfantastičtějšími teoriemi, od zásahu mimozemšťanů přes akci tajných služeb až po sněžného muže. Než začneme, nezapomeňte dát like, odběr a placnout si po zvonečku, aby vám neuteklo žádné další video. A pokud byste mě chtěli ještě více podpořit, můžete mě třeba pozvat na kafe. Odkaz si naskenujte, anebo ho najdete dole pod videem. Taky se můžete stát členem mého kanálu. Díky moc za podporu a můžeme jít na to. Zánik Ďatlovovy výpravy je označení pro neobjasněná úmrtí 9 členů turistické výpravy, k nímž došlo v nočních hodinách 2. února 1959 v ruském pohoří Ural. Výprava zahynula na východním úbočí hory Cholat-Siachil, což znamená v mansíštině jazyce kmene Mansiů mrtvá hora. Dnes už ji ale všichni známe jen jako horu mrtvých. Horský průsmyk, kde k neštěstí došlo, byl pojmenován po vůdci výpravy Igoru Ďatlovovi jako Ďatlovův průsmyk. Smrt výpravy nebyla jednoznačně objasněna a sovětští vyšetřovatelé došli při vyšetřování k závěru, že příčinou byla spontánní síla, kterou nebyli členové výpravy schopni překonat. Ale podle výsledku vyšetřování obnoveného v roce 2015 mohlo za smrt členů výpravy extrémně špatné počasí v kombinaci s lokální lavinou. Vzhledem k tomu, že neexistují žádní přímí svědkové, vznikla okolo událostí celá řada spekulací a konspiračních teorií. Výprava sestávala z 10 členů. Jejich vůdcem byl Igor Ďatlov. 9 členů výpravy studovalo na Uralském polytechnickém institutu. Pokud chcete namítnout, že se našlo jen 9 mrtvých těl, tak máte pravdu. 10. člen výpravy, Jurij Jefimovič Judin, se od nich oddělil hned na začátku, protože měl zdravotní potíže, no a to mu zachránilo život. Zemřel až o mnoho let později, v roce 2013, kdy mu bylo 75 let, ale celý život se snažil záhadu úmrtí jeho kamarádů rozluštit. Cílem výpravy byl vrchol hory Otorten ve Sverdlovské oblasti na Uralu, která se nachází přibližně 10 kilometrů od místa neštěstí. Plánovaná trasa byla zařazena do 3. kategorie obtížnosti, což je nejnáročnější kategorie. Členové výpravy byli zkušení horalé, kteří za sebou měli několik náročných tur a výstupů. Výprava dorazila 25. ledna 59 vlakem do města Ivděl, které se nachází ve Sverdlovské oblasti na Urale. Následně se nákladním vozem přemístili do osady Vyžaj, posledního nejbližšího obydleného místa od hory Otorten. Odsud se přesunuli do opuštěné geologické osady a právě tady se odpojil Jurij Judin, kterému se zhoršil chronický revmatismus. Výprava tak pokračovala v 9členném složení. Podle deníku a fotoaparátu výpravy je možno sledovat jejich cestu do 31. ledna, kdy se dostali na okraj horské oblasti. A nejprve šlo vše dobře. Chlapci slavnostně odpřísáhli, že po celou dobu nebudou kouřit. Mám ale pochybnosti, jak silnou budou mít vůli. Zda to bez cigaret zvládnou. Napsala sice do společného deníku 23. ledna 59 Zola Kolmogorová, důvod k závažnějším obavám ale nebyl. Všechno je v pořádku, povídali jsme si a říkali vtipy do 3 do rána. Líčí zábavu o 4 dny později Jurij Dorošenko. Nakonec ovšem mířila správným směrem Kolmogorové otázka. Přemýšlím, co nás na téhle výpravě čeká, co potkáme nového. Studentka radiotechniky tušila správně. Tam se začali připravovat na výstup. V zalesněném údolí zanechali nějaké potraviny a další vybavení, které mělo být vyzvednuto při zpáteční cestě. 1. února se skupina začala pohybovat průsmykem směrem k hoře Otorten. Pravděpodobně měli v plánu dostat se na druhou stranu průsmyku,
Ale vzhledem ke zhoršenému počasí, sněhové bouři a nízké viditelnosti se omylem odchýlili od plánované trasy a začali stoupat na Cholaciachyl. Poté, co si uvědomili svou chybu, rozhodli se utábořit na zasněženém úbočí hory, přestože se přibližně 1,5 km od nich nacházel les, kde se mohli ukryt před nepřízní počasí. Jurij Judin, jediný přeživší, později prohlásil, že skupina zřejmě nechtěla ztratit nadmořskou výšku, do které se dostali, a nebo je taky možné, že Dyatlov chtěl vyzkoušet táboření na úbočí hory. Poslední záznam v deníku je z 2. února. Unavení, vyčerpání jsme začali připravovat základnu pro stan. Není dost dřeva. Nevykopali jsme díru na oheň, byli jsme příliš utahaní. Zapsal onoho večera do deníku vůdce výpravy Igor Dyatlov. Ani tehdy však nic neupozorňovalo na hrůzu, která měla nastat. Večeřili jsme přímo ve stanu. Je těžké si představit takový komfort, kde si na hřebenu, stovky kilometrů od lidského obydlí. Asi v 7 se dovečeřelo a po 9 už zřejmě byli členové výpravy uloženi ke spánku. Pak už do deníku nepřibylo ani písmeno. Nebyl čas na svědectví, hrálo se o život. Dyatlov se předem dohodl se sportovním klubem, že pošle telegrafem zprávu hned, jak se skupina vrátí zpět do osady Vyžaj. Očekávalo se, že se tak stane nejpozději 12. února, ale současně se počítalo s tím, že se expedice může protáhnout. Proto na jejich zpoždění nikdo zpočátku nereagoval. Záchranná operace započala až ve chvíli, kdy se ozvali příbuzní členů expedice. První pátrací skupina, složená ze studentů a vyučujících, se vydala po stopách Dyatlovovy výpravy až 20. února. Později se zapojili také armáda a policie s letadly a vrtulníky. První záchranná skupina objevila zničené tábořiště 26. února. Michail Šavarin, jeden ze studentů, kteří objevili stan, prohlásil, že byl prázdný, z poloviny stržený a pokrytý sněhem. Na místě byly nalezeny boty, oblečení, peníze, potraviny a další osobní věci členů výpravy. Od tábořiště pokračovaly stopy směrem z kopce k okraji lesa, který se nacházel na opačné straně průsmyku severovýchodním směrem. Asi po 500 metrech byly stopy zaváty sněhem. Na okraji lesa objevili členové záchranné skupiny pod velkou borovicí ohniště a těla Georgie Krivoniščenka a Jurie Dorošenka. Byli oblečeni v poškozeném spodním prádle a bez obuvi. Byli částečně ohořeli. Nedaleko ohniště se nalezla kupka suchého nepoužitého dřeva. Větve stromu byly polámané do výšky 5 metrů, podle čehož lze soudit, že na něj šplhali. Tomu odpovídal i nález lidské kůže na jeho kůře a odřeniny na tělech. V prostoru mezi borovicí a tábořištěm byly v dalších dnech nalezeni další 3 mrtví. Podle polohy těl Igora Dyatlova, Ziny Kolmorogovové a Rustema Slobodina se zdá, že se snažili vrátit zpět ke stanu. Těla byla nalezena ve vzdálenosti 300, 480 a 630 metrů od borovice. Pátrání po zbývajících členech expedice trvalo více než 2 měsíce. 4. května byly nejdříve nalezeny zbytky rozřezaného oblečení a nedaleko od nich i 4 zbývající těla, která byla dříve ukryta pod 2-metrovou vrstvou sněhu. Ostatky ležely v proláklině asi 75 metrů hlouběji do lesa směrem od borovice. Pod nimi se nacházela provizorní podestýlka vyrobená z okolního podrostu. Někteří na sobě měli kusy šatstva patřící jiným členům skupiny. Po nálezu prvních 5 těl byla provedena pitva, avšak nebyla nalezena žádná zranění, která by vedla k úmrtí. Jako příčina jejich smrti bylo určeno podchlazení. Ačkoliv byla u Slobodina nalezená malá prasklinka na lebce, podle závěru pitvy se nejednalo o příčinu smrti. Ke zvratu došlo po nalezení zbývajících 4 obětí. U 3 z nich byla jako příčina smrti určena různá poranění. Lebka Tibose Brynholese byla rozdrcena a těla Dubininové a Zolotariová měla polámaná žebra a rozsáhla vnitřní zranění. Podle doktora Borise Vožrožgného byla tato těla vystavena extrémní síle, kterou přirovnal k autonehodě.
Na vnější pohled nejevila těla žádné známky zranění a proto je možné, že byla vystavena velkému tlaku. U Ludmily Dubinovové bylo také zjištěno, že v její ústní dutině chybí jazyk. Podle některých zdrojů byl oběti jazyk vytržen, jiné hovoří o působení přírodních živlů. Přestože se teplota pohybovala hluboko pod bodem mrazu, byla některá těla nalezena téměř nahá a některá bez bod pouze v ponožkách. Další těla byla oblečena v roztrhaném oblečení, z čehož lze soudit, že déle žijící členové výpravy jej strhli z již mrtvých společníků. Vyšetřování bylo uzavřeno se závěrem, že oběti zemřely vlivem spontánní přírodní síly, kterou nebyli schopni překonat. Rovněž se došlo k závěru, že nebyl nalezen žádný viník události. Složky z vyšetřování byly uschovány v tajném archivu a objevily se až v 90. letech, některé části však chyběly. Z vyšetřování vyplynuly následující skutečnosti. 6 členů výpravy zemřelo na podchlazení, další 3 členové zemřeli vlivem zranění, která utrpěli. Nebyly nalezeny žádné stopy po cizí přítomnosti na místě neštěstí, byly nalezeny pouze stopy 9 obětí. Ani v okolních oblastech nebyla zjištěna přítomnost nikoho jiného. Stán byl rozříznut zevnitř. Oběti zemřely 6 až 8 hodin po posledním jídle. Zranění nemohla být způsobena jiným člověkem. Síla, která na členy výpravy působila, byla příliš velká, ale nebyly poškozeny měkké tkáně. Forenzní radiační testy prokázaly zvýšenou přítomnost radiace na oděvech některých obětí. K záhadnému úmrtí členů výpravy v Dyatlovově průsmyku se objevila řada teorií od působení paranormálních jevů až po testy tajných zbraní. Každá z teorií byla však časem zpochybněná či vyvrácena. Projdeme si teď všechny nejznámější teorie a podíváme se na pro a proti. Útok mansijů. Na některých fotografiích výpravy byly nalezeny mansijské vzkazy napsané na kůře stromu. V deníku také skupina popisovala, že se část cesty pohybovaly po loveckých stezkách domorodců a jednoho chanského lovce si dokonce fotografovali. Spekulovalo se o tom, že je hora pro domorodce posvátnou a narušení svého teritoria tvrdě trestají. Mezi chanty se dlouho tradovala legenda o skupině turistů, kteří v 50. letech znesvětili posvátnou jeskyni a byli za to omámeni kouřem z durmanů, který jim šamán dutým stéblem nafoukal do stanu a způsobil tím jejich nekontrolované rozprchnutí po okolí a následné umrznutí. Mansijové byli vždy známí svou pohostinností vůči dobrodruhům, které ubytovávali ve svých domech. Sami se také aktivně podílejí na záchranné akci. Hory Otorten a Cholat Siachil nepatřily mezi jejich významná místa. Otorten znamená v jejich jazyce hora kam nechoď, ve smyslu nevyplatí se tam chodit, a Cholat Siachil mrtvá hora ve smyslu hora, kde nic nežije ani neroste. Zranění 3 obětí nemohla být způsobena člověkem. Historka o domorodém šamanovi, který otrávil skupinu turistů durmanem, se zřejmě nezakládá na pravdě. Sami chantové o znesvěcení žádné jeskyně vůbec nic nevědí. Lavina. Hluk laviny mohl donutit skupinu bezmyšlenkovitě vyskočit ze stanu a utíkat směrem z kopce. Protože teplota byla hluboko pod bodem mrazu, mohlo u některých dojít k bezvědomí z podchlazení už po 15 minutách. Na snímcích z nálezu stanu je jasně patrná sněhová pokrývka na jeho boku. Podle několika studií a oficiálního vyšetřování je lavina pravděpodobnou příčinou neštěstí. Sklon svahu nad stanem činil pouze 16 stupňů a svah měřil jen 300 metrů. I kdyby velký příval sněhu a silný vítr lavinu uvolnil, byla by natolik slabá a pomalá, že by skupinu zkušených horalů pravděpodobně nedonutila k zběsilému úniku. Stan byl navíc nalezen až na zářezy nepoškozený, okolí nezaváté. Počasí. Nahoře Cholat Siachil vál velmi silný vítr, který mohl někoho z výpravy strhnout například při vykonávání potřeby. Ostatní mohli být strženi ve snaze pomoci mu a nedokázali se vrátit k neosvětlenému stanu. Kolevatov byl na rozdíl od ostatních obutý, a to včetně návleků, do hlubokého sněhu, takže se zřejmě krátce před událostí venku pohyboval. Jelikož skupina nestihla postavit kamna, mohl silný mráz vyvolat i u některého člena skupiny panický záchvat, při kterém se prořízl ven a utekl, načež se při hledání ostatní příliš vzdálili od stanu.
Ďatlov v deníku poznamenává, že vítr, který na konci výpravy panoval, připomínal startující letadlo. Je ale nepravděpodobné, že by se celá skupina vydala někoho hledat po tmě a na bosu. Působení větru nevysvětluje vážná zranění. Útok skupiny lidí. Několik desítek kilometrů od místa neštěstí se nacházel gulag, ze kterého mohla uprchnout skupina vězňů. Probíhat zde mohlo i tajné vojenské cvičení. Judin při katalogizaci věcí ze stanu označil dioptrické brýle a vojenský vak na boty, které nepatřily nikomu z výpravy. Ze stanu zmizela také tabulka čokolády. Zranění nebyla způsobena člověkem. Ve stanu nechybělo jídlo, peníze ani oblečení, které by se útočníkům v neostinném prostředí hodilo. Cizí předměty nalezené ve stanu mohly patřit lidem ze záchranné skupiny. Ti také mohli sníst chybějící čokoládu. Jeden z nich například přiznal, že po nálezu stanu vypili lékařský alkohol, který tam našli. Odtajněné dokumenty neobsahovaly žádné informace o útěku z gulagu či vojenském cvičení. Útok zvířete. Někteří badatelé popsali několik zářezů ve stanu jako vytvořené pro pozorování něčeho, co se pohybovalo v jeho okolí. Také stopy na borovici mohly vypovídat o tom, že se výprava snažila zjistit, zda se v nebezpečné zvíře stále pohybuje okolo stanu. Oblast je známá výskytem velkého množství vlků a medvědů. Útok mohl způsobit také los nebo rosomák. Jedna z mancijských kreseb, kterou skupina vyfotila, popisuje ulovení medvěda v oblasti okolo hory. Ale na tělech nebyly nalezeny žádné stopy po zubech či drápech. V okolí stanu nebyly stopy zvířat ve sněhu. Působení tajných služeb. Zolotaryov se připojil k výpravě na poslední chvíli. Byl výrazně starší než ostatní a v minulosti absolvoval vojenský výcvik. Ke skupině mohl být nasazen úmyslně. Kolevatov a Krivonyščenko pracovali ve státních institucích, které využívaly režim utajení. Krivonyščenko se dokonce díky své profesi účastnil utajované likvidace kyštymské katastrofy. Jako kyštymská katastrofa je označována nehoda s následnou radioaktivní kontaminací okolí, která se stala 29. září 1957 v jaderném komplexu Majak, kde se vyrábělo plutonium pro jaderné zbraně Sovětského svazu. Teorie hovoří o tom, že se někteří členové mohli pokusit předat radioaktivní materiál nepřátelským agentům, například pomocí amerického špionážního balónu. Jeden takový byl skutečně nad Sovětským svazem sestřelen v roce 1957. Balón se mohl ve špatném počasí zřítit na stán a donutit skupinu k útěku. Plán skupiny mohl být také vyzrazen a účastníci zabiti Sověti. Ti mohli některé důkazy o špionážní činnosti ještě před nálezem stanu odvést a těla přemístit tak, aby vše vypadalo jako nehoda. Existují svědectví o tom, že sovětské autority věděly o zániku výpravy ještě před jejím objevením. Pilot pátracího letadla vypověděl, že stan viděl den před jeho oficiálním nalezením a všiml si těla s dlouhým copem, ležícího přímo vedle něho. Těla Slobodina, Doroščenka a Kolmogrovové měla posmrtné skvrny na místech, kterýma se nedotýkala země, což by odpovídalo jejich přemístění. Ale žádný důkaz o špionážní činnosti nebyl nikdy nalezen. Zolotaryov, Krivonyščenko a Kolevatov měli bezpečnostní prověrky a pracovali pro režim. Ke kontaktům s agenty docházelo v pohraničních oblastech, ne ve vnitrozemí. Okolo těl nebyly nalezeny cizí stopy. Svědectví o mrtvé dívce ve sněhu den před nálezem stanu sdělil pilot letadla ve velmi pokročilém věku a jeho tvrzení nebylo nikým potvrzeno. Omrzliny mají tendenci měnit svou barvu v závislosti na okolní teplotě, například po převozu těla na pitevnu. A mohou tedy za jistých podmínek vypadat stejně jako posmrtné skvrny. Intoxikace. Místní etnika, mancíci a chantové používají při šamanských rituálech sušenou muchomurku červenou či zvířecí moč s jejím obsahem. V moči nejsou jedovaté látky, způsobující nevolnost. Mezi její účinky patří halucinace a výrazné změny chování od extrémní euforie až po agresivitu či nezvládatelnou paniku. Ztráta sebeovládání mohla u skupiny vést k iracionálnímu chování. Podle fotografií se skupina prokazatelně setkala s chantskými lovci. Součástí výbavy turistů byly i další látky schopné ovlivnit úsudek, alkohol a kodein.
Dyatlov měl v době své smrti v kapse dvě balení kodeinových tablet. Mohlo též dojít k otravě ergotaminem, který se občas nacházel v pečivu vyrobeném z obilnin infikovaných námelem. Ta se mohla projevit halucinacemi a chaotickým chováním. Ale neexistují žádné důkazy o tom, že by skupina muchomurku používala. Je velice nepravděpodobné, že by ji vůbec od chantů, pro které byla posvátná, dostali. Alkohol a kodein sloužily výhradně lékařským účelům. Pitva kromě běžných léků žádné další látky v krvi a orgánech obětí neodhalila. Vojenský test. Na třech kusech oblečení byly změřeny vyšší hodnoty beta záření. Zdroj tohoto záření bylo možné omýt pod tekoucí vodou, což vypovídalo o tom, že se na oděvy dostal nejspíše z externího zdroje. To znamená, že samotné oděvy nic nevyzařovaly. Někteří svědci po letech vyprávěli, že se na místě nacházelo větší množství kovových součástek, které vypadaly jako zbytky rakety. Eugene se údajně dostal k materiálům, podle kterých o poloze Dyatlovovy výpravy armáda věděla již 2 týdny před jejím oficiálním nálezem. Zolotaryov byl válečným veteránem a spolupracoval na vojenském výzkumu. Vzhledem k jeho věku a skutečnosti, že se s ostatními před výpravou neznal, mohl být někým nastrčen. Sovětská armáda skutečně přiznala, že nad touto oblastí testuje balistické střely R-7. K testům však docházelo až 17. února, tedy více než 2 týdny po této události. Kromě státně bezpečnostních opatření typických pro 50. léta se armáda nepokoušela utajit závěry vyšetřování, a to ani po přepsané promlčecí lhůtě 25 let, kdy mohly být dokumenty skartovány. Na místě ani na tělech nebyly nalezeny žádné známky výbuchu. Radiace byla zjištěna pouze na oděvech Kolevatova a Krivonyščenka, ačkoliv v jeho svetru zemřela Dubinovová. Oba s radioaktivními materiály pracovali v zaměstnání a tak mohlo dojít ke kontaminaci. UFO. Gergij Atmaňák, člen konkurenční skupiny cestovatelů, která se nacházela asi 50 km od Dyatlovovy skupiny, ohlásil, že 1. února v noci pozorovali 2 světelné kotouče o velikosti měsíce s jasným bodem uprostřed. Jeden člen skupiny dokonce v panice vyběhl ven ze stanu bez bod, protože se domníval, že objekty padají s jejich směrem. Stejná pozorování ohlásilo i několik dalších svědků, mimo jiné i z meteorologické stanice. Poslední fotografie pořízená skupinou zobrazovala nejasnou světelnou skvrnu. Teorií o UFO se v 90. letech přikláněl i vrchní vyšetřovatel případu Ivanov. Datum pozorování UFO upřesnil jiný člen Atmaňákovy výpravy na 17. únor, tedy den testu raket R-7. Popis ostatních svědků naznačoval, že objekty zanechávaly na obloze jasnou stopu a letěly ve směru od Bajkonuru. K stejnému pozorování došlo ještě 31. března. Vše tedy nasvědčuje tomu, že se jednalo o průlet raket, který s událostí nijak nesouvisel, protože se odehrál mnohem později. Co zobrazuje poslední fotografie označována jako číslo 33, se nikdy nepodařilo objasnit. Nicméně může jít o pouhou chybu expozice. Likvidace 11. člena výpravy. Při vyšetřování bylo objeveno 11 párů lyží, ačkoliv účastníků výpravy bylo oficiálně pouze 10. Na jedné z fotografií pózuje v lese Slobodin v propálené bundě, která mu nepatřila. Na ostatních záběrech tuto bundu nikdo ze známých účastníků výpravy nenosí, proto mohla patřit někomu, kdo na fotografiích není. Nadace Dyatlovovy výpravy obdržela od vdovy po lvu Ivanovovi fotografii mrtvého těla ležícího na sněhu, kterou našla v jeho soukromém archivu. Tato fotografie byla nadací publikována, ovšem tělo z ní bylo původně vyškrabáno. Později se objevila její necenzurovaná verze. Podle vzhledu a oblečení to není nikdo ze známých členů výpravy. Spekuluje se o tom, že 11. členem mohl být člověk, na jehož likvidaci měli zájem členové tajných služeb, kteří výpravu sledovali. V noci na výpravu zaútočili a tohoto jejího člena zavraždili. Ostatní se dali na útěk a postupně byli zabiti nebo umrzli. Tajné služby potom existenci 11. člena výpravy důkladně utajily. O existenci 11. člena výpravy by věděl jak Judin,
tak také členové turistického klubu či lidé, které výprava po cestě potkala. 11. pár lyží brala výprava záměrně a byly uvedeny jako náhradní i v seznamu výbavy, který zůstal v turistickém klubu. Tyto lyže se také nenašly u stanu jako ostatní, ale v lese, kde si je zřejmě plánovali vyzvednout při návratu. Nikdo je tedy při výstupu na Cholaciachyl nepoužil. Podle Zinaidina deníku patřila propálená bunda Jurkovi, což mohl být Krivonyščenko nebo Dorošenko. Fotografie z Ivanova archivu zřejmě pocházela z vyšetřování vraždy studenta Ožegova, ke které došlo v květnu 59 a nijak nesouvisela s touto událostí. Sněžný muž. Mezi dokumenty výpravy se našla zmínka o tom, že se v okolí Otortenu pohybuje tzv. Sněžný muž. Podle speciálu televizní stanice Discovery existuje pro toto tvrzení celá řada důkazů. Například jedna z nalezených fotografií výpravy obsahuje záhadnou postavu vystupující z lesa, v okolí stanu byla nalezena velká stopa, Manciové se do míst obávají chodit, v sovětských archivech se mají nacházet dokumenty o operacích s cílem nalézt sněžného muže v této oblasti a tak podobně. Některým obětem chyběl nos, jazyk či oči, což mohlo naznačovat brutální útok silného tvora vedený na obličej. Zápis byl součástí jakéhosi recesistického časopisu, který si skupina pro pobavení při výpravě vytvořila a obsahoval mnoho dalších témat. Úryvek původně hovořil o semináři na téma výskytu sněžných lidí v okolí Otortenu, čímž členové výpravy mohli myslet i sami sebe. K absenci nosu, oči a jazyka zřejmě došlo vlivem povětrnostních podmínek. Těla bez očí ležela hlavou v potoku. Autenticita nalezené stopy je přinejmenším diskutabilní. Nakonec byl případ od roku 2015 ještě několikrát otevřen vyšetřovacím výborem Ruské federace, přičemž uspokojivé vysvětlení přišlo až v roce 2020. Podle závěru vyšetřování mohla za smrt Dětlovovy výpravy lavina. Na první pohled to nezní dvakrát věrohodně, protože svah, kde členové výpravy tábořili, měl příliš malý sklon, než aby se sněhová masa sunula dost rychle. Nicméně se mohlo jednat o těžkou a kompaktní sněhovou desku, již se uvolnila během noci. Hypotézu nepřímo potvrdili odborníci z univerzit v Lausanne a v Curychu. Podle nich měl svah o něco větší sklon. Teplota té noci byla minus 40 stupňů a vítr dosahoval rychlosti orkánu. Přičemž na svahu se nahromadil sníh v takovém množství, že se neudržel a dopadl přímo na stan. V nečekané situaci se studenti museli ze stanu prořezat dříve, než se stihli obléknout a v nastalém chaosu se rozutekli. Část z nich se pokusila vrátit pro vybavení, v nepřehledném počasí měli ale problém stan najít. Náhle se pod nimi propadla sněhová vrstva, přičemž utrpěli smrtelná zranění a tíha sněhu těla zohavila. Navíc se u přeživších mohlo projevit tzv. Paradoxní svlékání, k němuž zpravidla dochází během podchlazení. Postižený při něm trpí pocity horka a začíná se svlékat, kvůli čemuž rychleji umrzne. Podle ředitele generální prokuratury Uralského federálního okruhu navíc členy výpravy paradoxně zabila jejich vlastní zkušenost. Neskušený člověk by podle Kuriakova zůstal poblíž stanu a zkusil by ho vykopat, díky čemuž by nejspíš přežil. Členové výpravy však měli hodně zkušenosti, aby věděli, že není moudré zůstávat poblíž laviny. Uchylili se tedy do lesa, kde si rozdělali oheň. Ten ale hořel jen hodinu a půl a zbylé členy skupiny čekala chladná smrt. No, popravdě, nevím moc, co si o tom myslet. Tohle konečné vysvětlení mi určitě dává smysl, ale co ta radiace? Byly to opravdu pozůstatky po testování zbraní v té oblasti? Víme, že Rusové často mlží v případech nějakých závažných událostí, takže si myslím, že úplnou pravdu se asi už nikdy nedozvíme. Co si o tom myslíte vy? Napište mi do komentářů váš názor. Díky, že jste dokoukali až sem a já se budu těšit zase příště u dalšího videa. Tímhle příběhem jsme se rozloučili se strašidelnou sezónou, ale nebojte se, budeme si dále potkávat u neuvěřitelných a strašidelných příběhů. Nezapomeňte dát like, odběr, plácnout po zvonečku, aby vám neuteklo žádné další video a napište mi nějaký hezký komentář.
A pokud byste mě chtěli ještě více podpořit, můžete mě třeba pozvat na kafe. Odkaz si naskenujte, anebo ho najdete dole pod videem. Taky se můžete stát členem mého kanálu, což by mě samozřejmě moc potěšilo. Užívejte si tajemné podzimní večery a buďte na pozoru. Nikdy nevíte, co na vás číhá ve tmě. Mějte se krásně.